Vítám vás na kanálu Cesta hráče u dalšího premiér draftu edice Bloomberou. Edice se draftuje teprve pár dní, takže pořád je ještě co objevovat. Ještě nejsou známý úplně všechny strategie, takže pokud vás tady to objevování nového draftovacího formátu zajímá, určitě si dejte odběr tohohle kanálu. Já jsem už pár draftů odehrál, přesně řečeno 5, a zatím mi nepřišlo, že by žádná z barev byla vyloženě nehratelná. Ale jsou barvy, které jsou lepší a které vyžadují třeba víc dobrých karet, aby se otevřely pro tu vaši strategii na těch vyšších raritách. A tady v tom boostru určitě vezmu tady tu želvičku, která je úplně ultimátní. Za 5 man 4-6 s reachem, která minimálně lízne jednu kartu, když je to sem taky dá do hry, a pak to sami dělá za případně další bytosti, tak a ještě má dobrý efekt do late game, když náhodou máte fakt velký mana flat, tak to je prostě luxusní. Blbě se do ní útočí, protože má reach. Je to asi nejlepší ráro v edici skoro. Tady je určitě dobrý i ten Uncommon na králíky, protože to je taky docela dobrý agresivní balík právě, protože jde do šířky s těma tokenama, pak má takovýhle finishera třeba, ale má tam i hodně synergií. Parádně i tady ta vidra do modročervených spelů, ale to je balík, který je trochu těžší poskládat, hlavně protože potřebujete opravdu ty účkový a rárový payoffy, aby ten balík fungoval, protože na komonách, jenom z komonek to nepostavíte. Takže tady beru želvu. Co jsem zatím zjistil, tak že ten formát není o tom, že byste museli mít balík postavený jenom z jednoho creature typu, i když samozřejmě pokud postavíte balík, který je plný třeba králíků, tak ten balík bude ultimátní nebo plný veverek, protože jsou tam karty, které těží vyloženě z toho, že máte jeden ten konkrétní creature typ, jako třeba tady ten, ale pak je tam i dost karet, který třeba těžej z toho, že máte jeden ze 4 creature typů v té konkrétní barvě. A není tím pádem nutný prostě dívat se jenom na to, jaký creature typ má tady ta bytost, jaký tady ta, a podle toho ten balík stavět. Nemusí to tak být, může to být balík klidně poskládaný z různých creature typů a ten balík může fungovat stejně dobře. I když ty synergie tam často jsou mezi těma jednotlivýma tribama tam určitě jsou. Jako tady je plno karet do toho králičího balíku, který jsou všechny úplně luxusní. Myslím, že to tady bude brát hodně lidí a vemu tady radši ten cage grab. Trošku možná zbaběle, nebo řekl bych ne zbaběle, ale jako tady to je častý přístup k tomu draftu, kde vidíte, když je v tom boostru plno dobrých karet v jedné barvě. A tady v tom formátu ještě často je to do jednoho konkrétního archetypu té barvy, protože i v té barvě jsou třeba věci, které, i když jsou bílí, tak třeba tohle není králík, takže mu chybí ten creature typ, ale pak třeba nespolupracuje dobře s tím zbytkem toho balíku, jako třeba i tady ten raccoon, který dělá ten food, a jako nepracuje nějak extra s tokenama, myslím teďka bytostma, a do toho zeleno-bílého králičího balíku třeba není až tak luxusní jako ty ostatní věci. Ale vezmu ho tady, budu se držet tý zelený, je to určitě dobrá karta, tím, že to je další veverka, tak ten cage grab může pak dělat i ten food, což je určitě dobrý. Jinak zase tady to dobrá karta do toho hodně tokenového králičího balíku, kterýmu jsem se nějak vyhnul, a hlavně protože budu asi zkoušet něco jiného. To tady, ta bílá přestala chodit, je to jako momentálně jedna z nejúspěšnějších archetypů, ten bílo-zelený, možná i nejúspěšnější. Ta bílá je dobrá i v té černé kombinaci, i v červený. Bílo-modrý dobrý balík jsem ještě neviděl, a tak je možný, že nějak ten, že já se těší na postavení, protože musíte kombinovat ty lítačky, nelítačky, aby tam fungovaly ty synergie. Takže možná proto zatím není tak úspěšný archetyp. A tady vemu asi toho lookouta, který mi v jakýkoliv edici by mi přišel dobrý, tady mi až tak luxusní zatím nepřijde, ale je to prostě manovač, vemu to i přes ten cage grab, protože fakt to chci vyzkoušet. Je to uncommon a jako tenhle efekt je prostě vždycky dobrý v každé edici, ale tady zatím nevím, ale je dobrý, že to je žába, dá se nějak blinknout, takže to pak můžete zahrát znova ten efekt, což je určitě výhoda. Kombí se s tou želvičkou, ať už tím, že to má větší obranu než útok, tak i že hledá tu zem a případně ji může dostat na těch 10 zemí. Tak tady
Je to takový hodně vysláblý. Jsou tady karty, které jdou hodně do šířky nebo pracují s nějakým tou abilitou, že si cílujete ty svoje věci. Pak je tady nějaká náhodná veverka. Náhodná zem. Tady ty zemky nejsou úplně skvělý, protože to dává barvu jenom na ten creature typ, ale jako nejsou špatný, ale není to podle mě žádný vysoký pick. Tohle je dobrý, když máte nějaký, když to dokážete zlevnit, jinak to teda dobrý není. Tak vemu další zelenou kartu, abych náhodou se příliš neodklonil od toho svého základu. Tady vemu další to duo. Když by se mohl vzít zemi, která dává jakoukoliv manu, kterou zvolíte. Zatím mi nepřijde v tomhle formátu, že by bylo nějak velká priorita to, že byste brali manovou fixaci a snažili se nasplašovat hodně věcí, ale dobře se mi hrálo i s trojbarevným balíkem, který fakt hrál docela dost karet z každý té barvy, že to nebyla jenom lehká splash. A pak jsem tam využíval různý manovače, který dávají ty barvy, a ten s tím balíkem jsem měl 7-0. Protože jsem byl schopný hrát silný karty ze 3 barev úplně bez jakýchkoliv creature synergií. No tady. Tohle jsem myslel, že bude úplně nehratelný v této edici, ale nakonec tím, že je tady hodně malých bytostí, tak mi to přijde v pohodě hratelný v nějakých archetypech. Nemyslím si, že zrovna v červeno-zelený je to nějak super. Tady ten meč, ať už jsem ho hrál já nebo soupeři, tak mi vždycky přišel prostě hrozně pomalej, protože vždycky musíte dát tu fish, jinak je to prostě tragédie za 7 man dávat +3/+3. A jako to fish to může jednou podskočit, může vám to soupeř zabít. Tady se vemu tohodle. To je asi nejlepší karta v tomhle boostru. I když je přes 2 barvy, tak si myslím, že je v pohodě možný to nasplešovat. Tady, no, tohle není dobrý, ráro. Tady to je dobrý, když máte tokeny nějaký, nebo nějaký hodně bytostí, které mají tu schopnost Valiant, kterou aktivujete vlastně zdarma každý kolo tím, že ho máte ve hře. A do tohohle balíku se moc hodit nebude. Jako vemu tady asi to duo, který si myslím, no, že je lepší, kdybych byl nějak víc útočnej. Tak si myslím, že tady v tom balíku se zahrát dá. To jo, tady obešel ten cage grab, který určitě vezmu. Obešel i ten králičí overrun, takže ten, kdo bere ty králíky vlevo vedle mě, tak bude mít radost, že mu tady to pošlu, ale ten cage grab je fakt skvělej. Takže ten si tady vemu, je dobrý, že se držím zatím v jedné barvě. Budu v tom pokračovat i tady, vemu toho Rampagera, prostě největší bytost, tady moc tokenů asi mít nebudu, nebo respektive můžu mít tady z toho dua nebo z toho cage grabu, ale tohle je určitě lepší, když nehraju nějaký agresivní balík. No, tady v tom z tohle nebudu hrát nejspíš nic, mohl bych sem vzít tohle, protože to je prostě velká bytost, tady moc si svoje cílovat asi nebudu. To tady je to můj první removal, je teda dost špatný a nejradši by jsem ho určitě nehrál, ale tím, že zatím nemám vůbec žádný removal a removal je tady v té edici hodně důležitý, tak to vemu, no, ale důležitější je určitě ten levný removal. Tady vemu tady ten talent, který je fakt brutální, že to samo o sobě dokáže tu hru rozhodnout. Každý kolo to posiluje bytost, pak ještě jim dává ward, že se soupeři hůř interaguje a náhodou, když to dáte na ten 4. level, tak už dáváte 2x tolik žetonků. Nejenom tady z toho talentu, ale z jakýhokoliv zdroje, takže to určitě vemu. Je to jedna z nejsilnějších karet v té edici určitě. Skvěle je i tady ten sobík, který prostě v tom útoku dokáže požrat prakticky jednu bytost, pak to skvěle útočí, protože má ten Trample a Vigilance. Tenhle je taky dobrý, ale určitě to nemá sílu tady toho talentu, takže ten určitě vezmu. A i díky tady tomu si myslím, že klidně můžu hrát nějaký trochu agresivnější balík. Vypadá to, že budu asi v té černo-zelený, tady to je skvělá karta do čehokoliv, ale ideálně, když máte nějaký synergie s tím foodem, což s těma tokenama, že máte ty věci, které dělají forage, typu tohodle nebo čehokoliv dalšího. A pak, protože to máte 2 náboje, tady v tom navíc je to 3-2, vymění se to s čímkoliv. Tady ta vidra je skvělá, jedna z dobrých věcí do modro-červeného vidra balíku.
Přitom jsou hrozně důležitý dvojdropový vidry a ty jsou právě na těch ankomonových a rárových slotech. Tohle je taky dobrý pašík. No, tady to kdyby obešlo, ale si myslím, že neobejde, to bych určitě zahrál. A tady beru tu veverku, vypadá to, že budu spíš v té černo-zelený, což je taková klasická kombinace tady v tom formátu. Tady vezmu určitě tu veverku, která vrací ze hřbitova. Jo, tady ten mentor je taky parádní hodně. Prostě manovač, který každý kolo roste ideálně. Tady ten mytik až tak dobrý není, proto dává manu až na ty dražší bytosti, ale když použijete jednou tu abilitu, tak už je to super, no. Ale tady jako mohl bych vzít toho mentora, ale tím, že jsem vzal tu veverku černo-zelenou a čekám víc removalu v té černý, že mi přijde než v té červený, nebo respektive je tam lepší ten removal, tak vemu tady další zelenou kartu. Nebudu se odchylovat od té černo-zelený. Tady ten krabík je další skvělý payoff do té modro-červený. Když máte nějaký účkový payoffy, tak ta modro-červená je fakt dobrá. No tady vezmu removal, který prostě buď to vám veme dva životy, nebo soupeři tři přidá. I když tady v té edici to není jenom o tom, že by soupeři ten food token vlastně přidal ty životy, ale je to další věc právě, kterou může využít i jiným způsobem na ten forage. A tak, nebo jsou i věci, které když máte ve hře token, tak něco dělají. Takže není to tak jako jenom, že byste mu dali tři životy. Je to větší výhoda tady v tom formátu. Tak tady můžu vzít veverku, kterou bych mohl zahrát, protože to vypadá, že tam budu mít docela dost těch skvěrelů. Říkal jsem o tom, že některé payoffy jsou vyloženě na ten jeden creature type, jako je třeba tohle, plus ale ten food, což je dost velká výhoda. A některé jsou navíc těch creature typů, ale tady tohle vemu i přesto, že vlastně jenom na ten jeden konkrétní, protože je to prostě dobrá karta, já už tam mám i ty dvojdropy, které jsou dobrý, a tady ta veverka jak je parádní. Takže tu to určitě vezmu. To jo, ty veverky nějak chodí. Škoda, že nechodí removal. Jako je tady ten polyvolop, ale který, když nemáte žádnou žábu, tak mně to přijde dost na hranici hratelnosti. Protože to je prostě čtyřmanový removal, který sice sejme prakticky cokoliv, ale je takovej dost ošemetný v tom, že vám to soupeř může podstřelit a nechávat si ty čtyři many nebo platit čtyři many na tohle. To je fakt hodně, no. Tady vemu veverku, protože prostě hraju veverky. Tohle ráro nepřijde, že by to něco extra dělalo. Tady to je určitě hratelný, ale radši vemu něco levného. Má to detach, takže je to takový pseudo-removal, se to může s něčím vyměnit. No, tady bych teoreticky mohl vzít hodně špatný removal, který aspoň vyrobí food token. No, tady můžu vzít další 4 drop, ale si myslím, že potřebovat nebudu. Alebo můžu vzít tady survival zemi. Tady to hrát nechci. No a vemu asi tu zemku, kdybych náhodou něco splashoval. Případně využíval ten survival na něco. Tady by se mohl vzít tu více barevnou zemi, ale tady ta veverka, která těží z toho, že ten forage dělám pro jiný efekty. Tady ten combat trick je skvělý, ale zase chce to mít aspoň nějakou ještěrku. Tohle vezmu, protože je dobrý mít tady v tom, jak je vidět ta abilita forage, nějaký karty ve hřbitově a ty, které se tam dostanou tak jako omylem, jako třeba tady ten zvoneček nebo karta z tady toho grota, tak je to určitě jako vlastně zadarmo. Mám to, vezmu další zvoneček. Jako teďka jsem připravený k tomu, že můžu splashovat prakticky cokoliv otevřu. Kdyby to bylo nějaká rozumně hratelná karta v nějaký barvě, kterou nemám. A byla by třeba červeno-zelená nebo černo-červená, něco takového. Tak, tady se můžu hnedka podívat, jestli to ráro za to stojí. Jako to ráro je dobrý. Ale není to nic, co by se vyplatilo splashovat. S tím, že jsem hodně v té černo-zelený teďka. Je tady na výběr mezi tady tím Sentrym a mezi tím Stargazem. Obě ty karty jsou dobrý, tady to má fakt velký power level, protože to dokáže tu hru vyhrát, když to zahrajete. Ale jako musí být ta situace na stole trošku vyrovnaná, abyste to mohli vůbec zahrát. Což si myslím, že tady ten balík má celkem dobrou křivku, jako nemá tam removal. Ale asi to vezmu, protože jsem si to nezahrál.
Tak, k tomhle boostru i králík, který je hratelný v jakýmkoliv balíku. To hodně trstá soupeře, když to zahrajete s tím offspringem nebo i bez toho, tak to hodně trstá soupeře za to, že vám cíluje bytosti. Ale a tady vezmu removal, protože toho removalu mám fakt maličko. Tady ten rychlej removal je navíc skvělý, protože tady plno levných bytostí, které jsou fakt, jako fakt máte chuť se jich zbavit co nejdřív. Protože tu hru dokážou rozhodnout, buď to jsou hodně agresivní a pak třeba rostou, nebo průběžně přidávají tu karetní výhodu, jakože každý kolo třeba vyrostou, dojí na sebe žetonek, dostávají žetonky za nějaký věci. Jo, třeba takovouhle věc chcete určitě zabít, protože prostě to dává manu. Ale já tady vezmu toho elementála, prostě velká bytost, i když mohl by sem vzít tady tu malou veverku, ale si myslím, že jedna z těch dvou karet obejde. A tohle je fakt, fakt síla. Tak, co tady? To tady konečně chodí i nějaký removal. Ten určitě hrát budu. Tady ten Ankomon jako za mě není moc dobře hratelný, ale už jsem viděl ho úspěšně hrát, takže těžko říct. Ale tohle určitě vezmu, protože tady ten Forage budu moc využít a navíc z toho pak těží i tady to, když to využiju někdy. Toto je vemu další ten cash grab. No, ten balík vypadá dost solidně zatím. To, co je tady ten mythic brutální. To jo, jako dokáže tu hru dost našlápnout, ale není to věc, kterou by jsem chtěl vyloženě splashovat. Tak vemu tady tu veverku, která se dost kombí s tím, s těma grebama, protože můžu odenom jít do hřbitova a pak si něco ještě vrátit později. No, vypadá to, že playablů mám celkem dost. Tady to je zase další skvělá věc do toho modročerveného balíku. Ale ten hrát určitě nebudu. Tak je jenom otázka, jestli si vzít třeba tady to lízání karet, kdyby jsem náhodou někdy hrál tu, kdyby jsem hrál tu modrou splash. Ale jako nutný to asi nebude, si myslím, ale radši to vezmu, kdybych náhodou se proto rozhodl. No, tomuhle balíku vyloženě chybí removal, jinak tam má všechno, má karetní výhodu, má celkem dobrý bytosti. Tohle fakt hrát nechci, no. No, uvidím, co z toho vznikne. Myslím si, že moc removalu mi už teďka nepřijde. Tak se mu tady další karetní výhodu a budu to hrát prostě na to, že budu hodně využívat ten forage a prostě hrát to na to, že tam furt budu předkládat soupeři nějaký hrozby. To tady ta modro-červená dost chodí, ale v prvním boostru to tak nevypadalo, takže se vůbec, jako není to žádná škoda, že v tom nejsem. To jo, tady možná bych mohl vzít toho druida. Ale musí tu zemku, kdybych náhodou něco splashoval, protože ten manovač až tak důležitý, jsem si říkal, že by mohl obejít, ten manovač až tak důležitý není. No, tady je to jako další removal, ale s tím, že budu hrát a hodně, jako tady je zajímavý, že přišel na poslední pick ten carrot cake, myslím, že tam byl tady tím, což je asi nejlepší bílá komuna, nebo určitě jedna z těch nejlepších. Takže i přesto, že tady bylo hodně na začátku těch králičích karet, tak to třeba až tolik lidí nebralo. Teď se podívám na to, jak ten balík vypadá. No, jako removali tam mám. Co je tady ten asi hrát ani nechci, protože je fakt špatný. Nebo jako není špatný, je pomalej prostě. Takže ho vyřadím, budu prostě mít jenom 3 removali, takže s tím musím trošku šetřit. Ale jinak si myslím, že není potřeba asi hrát tady to lízání karet, tím pádem tu modrou nebudu hrát vůbec. Tohle taky ne, protože tam budu hodně pracovat s tím forage, tak nechci mít karty, které jsou závislé na kartách ve hřbitově. Otázka, jestli hrát ty zvonečky. No, jinak z těchto karet je tady dobrý prakticky všechno. Je důležitý mít podchycený ten začátek té hry. Tady toho snad asi hrát ani nemusím. Tohle tu žábu si tam nechám. Toho králíka ne. Tyjo, tady
Toho si zahraju, protože veverek tam mám dost a mám tam i věci, které vyrábějí ty food tokeny. A můžu vyřadit asi toho Rampagera. Nechám tam radši tohle, protože to má větší obranu než útok, takže jste se to kombí s želvičkou. A je teda otázka, ten Stargaze budu hrát určitě. Ty greby si myslím, že můžu hrát čtyři taky. A tím pádem asi oddělám nějaký ten zvoneček, jeden tam nechám místo landu. Tyhle země budu hrát v obě. Tak, a ještě vyřadím jednu kartu. Jako tohodle, jako to si chci vyzkoušet, ale jinak tím, že tam mám ty greby, tak by to asi třeba nemuselo být až tak podstatný, protože mám aspoň karetní selekci, když teda už nic jiného. A asi nemusím hrát tady tu veverku, protože bytostí tam mám takhle dost a tady to je vlastně hledání bytosti, takže si myslím, že by to mohlo stačit. Balík celkem fajnovej, škoda, že tam není víc removalu, ale jinak tam prakticky nic nechybí, tak uvidíme, jak to bude fungovat. Tak jdu na hry. Je tady první zápas s černozelenýma veverkama. Tuhle ruku nechávám, když jako nemá moc tu v počáteční fázi hry tu interakci, protože tohle nic nedělá na boardu, tady to je dost špatný, ale díky tomu, že mě to narampí, tady to mi může najít nějaký dobrý trojdrop třeba, tak si myslím, že to je v pohodě. Do ruku teda nechávám a jsem si vědavej, co se stane, jestli teda soupeř bude vůbec hrát. Je to neuvěřitelný, vypadá to, že soupeř opravdu se připojil a hrát bude. To černo, červená ta bývá dost agresivní, což tady dokládá ta 3-1. Otázka, jestli budu chtít dát tady toho kultivátora, který by mohl blokovat. To je hodně drsný start. Nebo jestli tam podhodím tu 3-1. To jsem si odemlal dva removaly, což není úplně ideální. No, dám tam lookouta, aby jsem příští kolo mohl dát trojdrop a dvojdrop. Pořád můžu podskočit tu krysu, jestli se mi to podaří. Takže bude mít soupeř combat trick, nemá. Tady s tím se můžu vyměnit, ale soupeř, to jo, samý velký věci do tlaku. To se mi vůbec nelíbí. Karet ve hřbitově mám. Mám dost. Takže ačkoliv jsem chtěl zahrát ten talent, tak zahraju tohle, aby jsem ti mohl podskakovat tu 4-2. Ve hřbitově si nechám bytosti, protože můžu vracet tím orátorem. Jestli soupeř zautočí oběma, tak bloknu obě. Ale myslím si, že se zahraje spíš nějaký removal, protože tohle tam nechat nechce. No, uvidíme. Tak ten removal by teďka dost zamrzel. Si zahodím kartu, aby se měl na ten forage. Když už nic jiného. To jo. No jako tím, že soupeř může dávat menis tady. No. To takhle podskočím. Želvíček. To tu želvu vyložím, protože si můžu líznout zem, další kolo líznout za tohodle. Blokuje tu 4-3. Soupeř asi removal nemá, protože si myslím, že by hrál místo tohodle.
Jo, želvička za chvíli připraví. Chvíli bude 10 zemí. To vypadá. Tady tím by jsem si mohl vrátit. Si vrátím toho dalšího kultivátora. No, otázka, jestli to používat, ale tím, že soupeř má hodně many, radši zahraju ten cage grab. A zvětším tohodle, aby se soupeř zbavil želvičky, tak ať mi tam aspoň něco zůstane. No. A uvidíme. Pořád je to o tom, že soupeř si nesmí líznout removal. Co si pošle všechno, tak to nějak poblokuju. Tady to skoro vypadá. Ne, tak nevypadá. To jo. Tak si vemu radši tohodle. Protože mi vrátí to. No, jasný. Jako tady tak karetní výhoda to rozhodla. Tím, že soupeř zase neměl žádný removal, tak pak jsou tady v té edici věci, kterých se fakt potřebujete zbavit. Takže ten removal je za mě poměrně zásadní. Je tady druhý zápas. Zatím 1-0. Tady s tím veverčím ultrabalíkem. Jako mám tady dobrý ty veverčí ankomony. A mám tady dobrý ráro, který udalo tady tomu draftu směr. Jako otázka, jestli ve třetím kole hrá toho kultivátora. A nebo no jako ještě je možný, že soupeř mi nějak zabije toho mentora a pak ve čtvrtém kole udělám dvakrát forage tady tou veverkou. Jestli budu mít teda čtvrtou zem. No, tady to použiju. A ještě to dělat nebudu. Myslím, že removal, který by dával minus 3 do obrany, tam není. A tam ten, který dává minus 2, minus 2. Takže pokud soupeř zautočí, tak asi to blokovat nebudu. A tím pádem, že to zahrál před útokem, tak to bloknu a uvidíme, jestli si líznu zem. Tak to nebylo špatný. Tady to určitě použiju. Hlavně z toho důvodu, že prostě za 4 many tam dám 4-3 a 3-3, no, což je docela velký peklo. Ještě navíc o 2 žetonky s větším kultivátora. Takže ten board je dost přísný. Plus mám tady další věc na ten forage. Mám tady další věc na forage. Jako takovýhle draw se asi těžko poráží, ale samozřejmě je tam plno dobrých karet v té edici, který to dokážou zvrátit. Takže se uvidí. Jediná škoda, že to nemůžu teďka použít, aby všechny moje permanenty měly word 1, respektive permanenty bytosti. Tak to třeba sem. No, removal, jak říkám, removal je důležitý, protože jsou tady karty, které dokážou vyrůst strašně rychle nebo mají nějaké dobré ability. Teda soupeř se možná
Možná trošku unáhlil. Protože prohrává na removal. No, jako ten start jsem měl dost přísnej. Je tady další zápas. Zatím mám 2-0 tady s tím balíkem. Tuhle ruku nechávám. Mám tam všechno, co potřebuju. Cage grab vždycky do druhého. Manovou stabilizaci. Nějaký velký věci. Tak uvidíme, jestli to bude stačit. Škoda, že jsem si nenašel bytost žádnou. Ale to se nedá nic dělat. Ta beberka by mohla být dobrá možná. Jo, tady i když se mi až tolik nechce, tak ten forage využiju, aby se mohl blokovat tamhle to. Toho soupeřova garda. A samozřejmě může zahrát removal, takže. Ale jako stejně chci, abych tam něco měl. To vypadá, že blokovat nebudu. No a teďka je možná ideální okamžik soupeři zabít. Protože mohl bych dát to duo, zaútočit si. Ale radši nechám soupeře, ať něco předvede. Příští kolo tam přiložím další věc do tlaku, pak možná se poštěstí a zahraju třeba dva trojdropy na 6 manách. To mi nepřijde moc dobrý, ale jako tady v tom balíku, který si posiluje ty bytosti, tak to jako není špatný. Tady se dám veverku, aby mi ten cage grab vyrobil food. To nebudu to hrát hnedka, třeba má soupeř ten blesk, jak dává jeden damage a líže kartu, tak tím by jsem to mohl vyrušit a se soupeře to vytáhnout. Zas na druhou stranu, když to zahraju a soupeř mi v reakci podstřelí tu veverku, tak to bude horší, no. Dost podezřelý, že soupeř nic nehraje. Co asi tady můžu vybrat? Co asi si dám želvičku nebo talent? Dvě nejbrutálnější karty v mém balíku. No, zatím to vidím spíš na ten talent. Protože želvičku si můžu vrátit. A to hnedka vylevluju, aspoň to soupeři trošku zaškodí, dám si další veverku. A vrátím si želvu, protože želva je dobrá prostě. Svědčím veverku a pojedu, doufám, že soupeř nemá nějaký trik, ale myslím, že +3/+3 v bílo-červený není. Nebo něco, co by dokázalo to útočící bytost zabít.
Že tohle dává do taplí a stojí toho manu víc tím, že má ten ward. Škoda. Ale jako teďka soupeř proti tomuhle tenčáku to bude mít hodně složitý. Tě otázka, jestli tohle vylevlovat. No, ale nebo dát tu želvu. By se mohl útočit, ale radši si dám tu želvičku. Útočit nemůžu, ale soupeř taky nemá žádný dobrý útok. Rimoval, který tam má. Teďka nevím, jestli ten komonový rimoval dává 5 nebo 6 damage. Ten, jak dá do tokena a dobytosti, přesli dává 6, tak jsem to udělal blbě a měl jsem si posílit tu želvu. Určitě. No, uvidíme. Je příští kolo zahraju duo. Tohle dám na třetí level, aby jsem dával víc žetonků. No, pak bude dost přísný. Jestli dá soupeř ten čtvrtý level. Myslím, čím vším pojedu. Zvětším želvu. Čemu dám vigilance? A pošlu oba, aby se opět musel blokovat. No budu doufat, že mě nějak tady nezabije nějakým podezřelým double strikem. Ještě se nemusel vzdávat, ale chápu, že to vypadalo dost beznadějně, ta situace. Je tady třetí kolo, čtvrtý kolo dokonce, zatím mám 3-0, tady s tím veverčím balíkem, teď kdyby tohle byl Forest, tak samozřejmě by to bylo trošku lepší. Je teda otázka, jestli vyložit to groto a hledat zelenou, aby se mohl v dalším kole zahrát aspoň tohle, anebo jestli dát černou a doufat, že si líznu tu zelenou a zahrát mentora. No, začnu tím grotem. Dekaretní výhoda. Prakticky lízlo kartu teďka. Sakra, žabí blinkovací balí. No, chtělo by to zemku. Prakticky jakoukoliv. Škoda, no. A no, pořád to jako není vůbec nějak beznadějný, jako jedna zemka mi otvírá celou ruku. Prakticky, kromě tohohle. Tohle teda úplně zem není. Tady si určitě líznu tu zemku, potřebuji vyložit v tomhle kole. No. Teda dost pomalý začátek, no. Štěstí soupeř nemá žádný brutální agro zatím. To jo. Spel žáby. Ale už fakt potřebuji ty země. Tak zahraju toto a hnedka zahraju i removal, aby tady to nějak nevyrostlo. A od příštího kola začnu hrát bytosti. Konečně. Můžu tady zahrát to dvě velký.
Soupeř může mít nějaký counterspell, to vypadá. Tak zkusím zahrát veverku. Možná, že nemá. Takže by neměl vůbec nic, to je dost zvláštní. Takže by neměl ani bytosti, ani counterspell, ani removal, se mi zdá trošku podezřelý. Co nevím, jestli ze mě dával každý kolo. No. Už tam má nějaký combat triky samý v ruce. Nebo blinkování těch žabiček. No. Co zahraju? Další level, chcete soupeři hůř? Hůř zabíjí a zahraju si dvě veverky. Kdy budou obě velký. No, ty food tokeny si radši nechám, aby mě soupeř pak nezabil nějakou neblokovatelností. Tam myslím si, že klidně můžu asi útočit. No, tak se to rázem zlepšilo. To je fakt divný, že soupeř nic nedělá. Mám z toho trošku strach. Jestli bude mít soupeř tady to, tak na to mám removal naštěstí. A dám soupeři ten food, protože si nechci, no i když možná si můžu nechat ubrat dva životy. Přece jenom si to můžu přidat hnedka za s tím foodem. No, teď musím doufat, že soupeř nemá nějaký combat triky, které by mě zabily. Ale nenapadá mě nic, čím by to vyřešil, ale že mám virtuálně 10 životů. Že ten zelený command, nebo ten harvest, nebo ten season, nebo jak se to jmenuje, ten dává, tuším jenom 5 žetonků, kdyby měl dvakrát overprotect, tak to taky nestačí. No, jak mu nepřišlo vůbec nic, nebo nevím. Je tady další zápas, zatím mám samý výhry, asi 4, myslím. Zase další ruka, kde potřebuji líznout zelenou, mám tam to groto, tak nevím, ale teďka jsem na draw, tak věřím, že to nebude takový zásek jako v tom předchozím zápase, kde to teda nakonec nevadilo, protože soupeř taky moc netlačil. Jinak co se týká těch černozelených veverek, tak i když to vypadá jakože fakt synergický balík na ty veverky, tak je to prostě tak je to prostě balík, který hraje dobrý karty, hraje karetní výhodu a dost věcí z toho jsou veverky prostě, no. Soupeř to má pěkně agresivní. Spotřebuji líznout zelenou. No, jestli soupeř zautočí, jak to blokovat nebudu nejspíš. No, tohle radši nebloknu. Myslím, že soupeř nějaký trik má. Je to trample, jasný. Líznutí karty. To ještě mu to lízne zemi. A příští kolo už to asi bloknu. Jestli mi přijde zelená, teda budu moc něco zahrát. Co vytočím forest. Ale teďka už to podskakovat budu. No, chtěl by to nějaký removal, který ho tam mám málo. To je nevýhoda tohohle balíku, že fakt tam mám málo removalu. No, jestli to soupeř pošle, tak to bloknu oběma. S tím, že může mít nějaký trik +2/+2 třeba, nebo něco takového, nebo removal na
na jednu z těch mých věcí, ale to mi až tak nevadí. Do dalšího kola tady začnu nějak tvořit i karetní výhodu třeba. A ještě soupeř nebude dostatečně agresivní, tak to pak ukončí ten Stargaze, až si tím líznu třeba 4 karty. Jako nemám až tolik času na obětovávání těch food tokenů teda. Ale já bych si přidal ty životy, které potřebuju, ale tak nedá se nic dělat. Tak super, to hraje hodně do tlaku. Kdybych se zbavil tady ty jedné bytosti, tak nemá co zahrát z ruky. No, to udělám takhle, že nechci odstraňovat ty 3 karty z hrobu, když je tam ten orátor. Radši obětuju ten food do tady toho. Se soupeř zautočí, jak to podskočím, uvidíme, jestli zahraje nějaký trik. Tak tenhle je docela přísnej. To bych se potřeboval taky zbavit. Potřebuji zbavit asi víc věcí, to vypadá. No, je teda otázka. Jo, to je rakun, tak to jsem měl zabít. Co mi bude vadit víc? Ale myslím, že mi bude vadit tohle. No, až teďka už ten forage můžu využít klidně. Vždycky budu mít co si vracet. No a musím teď doufat, že budu mít slíznu nějaký removal třeba. No a dám tohle, protože to je velký, ale furt se teda necítím vůbec dobře proti tomu, co má soupeř. V balíku už nemám removal, mám tam jeden, myslím. Jeden poslední. To budou muset zvládnout moje bytosti. Prostě všechno poměnit a pak vyhrát na karetní výhodu, kterou tady mám. No docela dobrý kombíčko tady to. To jo. Blokovat určitě budu. I když nerád. To já, removal přišel. No a teď je otázka, co budu chtít províst. Asi vyložím mentora a další 3 2. Obětuju food. Tohle se nechám ve hřbitově. Budu spolíhat na to, že mě soupeř nějak teďka nedá strašně moc damage, no, což samozřejmě může. Že se tam má hodně combat triků. Sakriš, může tapovat bytosti. Každý kolo může tapnout bytost takhle průtokově díky tomuhle kombíčku. To ještě mi může zničit food. No, protože budu schopný zahrát jen jednu věc, ale otázka, jestli zahrát toho kultivátora a zvětšit ho,
s tím, že mít na obětování toho foodu, anebo jestli dát tu želvu s tím, že další kolo budu moct zahrát dva spely. No, asi dám toho kultivátora. Že to pak soupeř nebude moc nějak dobře útočit a navíc pořád budu mít na obětování toho food tokenu. No, ale dobrý to není. Potřeboval bych se zbavit tohohle. Což příští kolo dokážu, ale za cenu toho, že neudělám nic dalšího. Ajajaj. To, jak se to kazí. Tady ty průtokový valiant věci. Celkem nepříjemný. Ale se soupeř zautočí, tak zas to vyměním, budu úplně v pohodě. A ten fut obětuju, dokud můžu. No, zahraju želvičku, aby jsem si líznul nějaký karty. No, to snad se mi podařilo trošku stabilizovat. Vidíme, příští kolo můžu zahrát ten Stargaze. Nalízet nějaký karty, asi ne teda tolik, že bych si líznul 4 rovnou, ale aspoň třeba 2. To je zvláštní útok, ale soupeř má asi nějaký removal, to vypadá. Nemá. Aha. Tak buď to, můžu zahrát removal na toho kapitána, který mi trošku vadí, ale asi až ne tolik. Můžu zahrát Stargaze, nechat si 3 many. Nebo si vrátit kolektora, mít tam další bytost, něco velkého udělat až v dalším kole. No, tak uvidíme. No, ta semka vůbec není špatná. V late game dokáže někdy něco líznout. Jestli mi soupeř tapne tu želvu, jak to podskočím tou veverkou. Že tady to asi až tolik nevadí. A už toho tapovače se nejspíš zbavím, protože jo. Jako za 6 si nechci nechat dát. Tak to radši podskočím tady tím, než tou želvou, si myslím. No, tady mrknu na 6. To si možná ani nebudu už odemíla další karty. Ne. Jo, takhle to funguje. Jsem myslel, že to funguje trošku jinak.
Tak jo. Tak to evidentně soupeři stačilo. Tak je tady další zápas. Zatím s balíkem 5-0. Tuhle ruku nechám. Tady asi snad ani nebudu hledat. Ale jo, radši najdu. Kdyby náhodou jsem si nedolíz čtvrtou a tady tím budu hledat bytosti radši. Takže uvidíme, můžu ho zahrát hnedka ve třetím tady toho frajera. Díky tomu, že budu mít na forage dost karet ve hřbitově. Co jako jsou mi dobrý věci. Je otázka, jak hodně pomalej budu chtít bejt, protože si můžu vrátit tady toho borce, aby jsem si vrátil něco dalšího. Jo. Obětuju food a vrátím si a vrátím si tohle, co je větší. A teďka ho hrát nechci, protože ty karty odstraňovat ze hřbitova nechci. A radši budu mít forage i na ten token, případně, protože mám tady ten cash grab. Tak to až tak nevadilo. Board jsem zlepšil, soupeř moc ne, když má teďka na forage tady. Želvička. Želvička je dobrá. Co tady toho se? Nikdy nezbavím, to želva bude muset teda nabůstit všechny o dva, aby jsem přes to prošel. Sakra. Už má super docela dost lítaček, tak doufám, že nebude mít způsob, jak se zbavit té želvy. Vemu zem. Můžu zaútočit s tím, že bych vyměnil to duo za toho králčího tokena. Což asi úplně ideální nebude. No, tak jestli to teďka ta želvička přežije, tak soupeř nemůže útočit. Ajajaj. No. Tohle je blbý, no, přesně soupeř. Jo. Posílí všechny netopíry. Je otázka, jestli to chci tou želvou blokovat. No, vypadá to, že asi budu muset. Protože jinak soupeře asi nezabil. No, musím se těch bytostí začít zbavovat. To jo, kdybych věděl, že si líznu tohle.
Životu mám furt dost ještě. Tady trošku posílím. Půjdu do tlaku. A uvidíme. A tohle používat teďka nechci. Příští kolo si můžu zase vrátit tu želvu. No. Já půjdu do tlaku. Si myslím, že můžu poslat všechno. Jsem zvědavý, jestli soupeř bude blokovat. Předpokládám, že něco blokne tím tou velkou lítačkou. Tím pádem soupeři věnuju fůd. Nevím, jestli to bylo úplně ideální, ale co se dá dělat? To je sakra. To dostanu za hodně. No, pořád mám nějaký food tokeny, navíc mám želvičku, ale otázka, jestli je teďka vracet, anebo jestli si radši přidat životy. Protože jestli bude mít soupeř jakýkoliv removal, tak mě bude zabíjet tou lítačkou. Ale zase má toho i docela dost na boardu. Tak si vrátím velkýho želvíka. No, když možná útočit. Asi jo, budu doufat, že soupeř nic nemá. Uvidím. Jako když se ten removal má, tak. To jo, škoda. Je tady další kolo, 5-1 tady s tím černozeleným veverčím želvobalíkem. Ruku nechávám, že tam mám hledání zemí. A ten opent mám. To jo. Celkem solidní, no vyložím tu veverku, protože jestli si líznu zem, tak vyložím ten talent určitě. Začnu si tady vyrábět monstrum. No, jestli si zemku nelíznu, asi monstrum vyrábět nebudu, no a tu zemku si budu muset najít. Příští kolo, jestli si líznu zem, tak vyložím talent a tohle, to jo. Hmm.
No, protože se potřebuji prostě, potřebuji nějaký země. Tak tohle to udělám takhle. A my si dám ten talent, teď pomalu veverky rostou. Ale můžu zahrát příští kolo, jestli si líznu zem, tak to můžu zahrát s tou veverkou, případně můžu zahrát želvu. Ten orátor už bude dostatečně velký na to, aby mohl útočit. No, v tomhle případě, to je se bez země. To jo, nakolik to je smutný, tak prostě zemky musím získávat tady tou cestou. Tak mám tady dobrýho blokera. A příští kolo může naběhnout konečně želvička. No, tak uvidíme. Super, může rozdávat dost žetonků. Vypadá. Jo. Mentor už je moc velký. Prostě ta zemka by byla dobrá, no. Dám želvu a uvidíme. Jo. Mám tady docela dost zemí ve zbytku balíku. Už si toho moc nelíznu, tak musím opatrně hrát s těma svýma kartama. Jsem se náhodou nedolízal. Uvidíme. Ty by soupeř měl overprotect. Asi co jiného. To blokovat nebudu. No, food soupeři daruju, životu mám fakt málo. Tak a co tady? Tu velkou veverku. Nebo radši. Jo, takhle. Tak to ne. Radši. Když jsem si skoro exilnul to, co jsem si chtěl vrátit. No, dvě veverky budou lepší. Tak, útočit nebudu. A mě super zabít tím overprotectem, tak to jsem zahrál dost blbě, že jsem si... Ach, já jsem si nenechal na ten food. Bylo dost evidentní, že to mám. Oni, že kolem toho hraju jedno kolo a další to úplně vypustím, no. Ale taky je pravda, že jsem si nepřečet, co dělá ta jeho karta.
Myslel jsem, že to je ten, co dává minus jedna dopředu, Thresholden. Takže ta další věc, číst karty, hlavně takhle na začátku toho formátu, je určitě velká výhoda. Tady další zápas 5-2. Trošku se poslední dvě hry pokazily, ale jinak tady si najdu zelenou. Ale jinak dobrý. A to se líznu, kdyby jsem tam měl teplou zemi, tak ať ji můžu vyložit. No, tu mám tady své nejlepší karty v balíku. Tak uvidím, jestli to bude stačit. Jestli super zautočí, tak to blokovat nebudu. Protože to bude podezřelý. To jo. Že by měl tolik soldierů. No jako zabít to nebudu soupeři. A útočit zase nebudu. Že donutím soupeře něco udělat nebo hrát třeba nějak neoptimálně, kdyby chtěl hrát nějaký combat trick nebo nějaký posilování zase. Další soldier. Můžeme zničit dokonce talent. Což je dost nepříjemný. A určitě to je dobrá volba, protože když je to takhle brzy ve hře, tak by to pak tu hru mohlo rozhodnout. Tohle mi ještě bude kazit tady komba s želvičkou. Uvidíme. Soupeř to má pěkně rozjetý. Ale já mám velký bytosti. Další kolo tam naběhne tady to a budu hrát removal na něco. Nebo teda jednu z těch dvou věcí. Buď to zahraju nějaký spely, anebo zahraju velkou bytost. S tím, že to předpokládá, že soupeř se nějak vypořádá s oběma. Aby mohl dobře útočit. Jo. Tak tohle je nepříjemný. Ničení enchantmentu tam nemám. Tohle bylo blbý. Že soupeř zároveň vytvořil velkou bytost a zbavil se mojí. No, budu muset tady překvapit s tímhle, nebo na konci kola zahrát removal podle toho, co soupeř udělá. To je dobrý, že to má reach, jo. Ale stejně se zbavím té želvy. Protože prostě dává víc damage. Tak, no, želvíka. Želvíka se hold budu muset zbavit, no. Pře ničení enčáku tam tuším nemám. Tak můžu začít taky útočit, abych něco tady v té hře začal dělat. Jestli bude mít soupeř rimoval i na tady toho, tak to bude blbý, ale
No, vyrobím si dvě velké veverky a uvidíme. No, tady přesně tam chci nechat permanenty, že si je můžu vracet ze hřbitova, tak obětuju ten food, můžu si tady vyrobit další. No, teda hra je dost, dost komplikovaná tím, že soupeř dokázal vyřešit ty moje nejlepší věci. No tak dobrý je, že si obě můžu vrátit ze hřbitova. Proto jsou oba permanenty. Jako pořád mě může jezdit. Jo, to je vlastně nepříjemný, že mě může jezdit. To je jedna trojka. No. Tady to už budu muset podskakovat. Jsem asi neudělal úplně dobře. No, i když jsem měl double block tady na tu. No, budu muset soupeři zabít tu jedna trojku a doufat, že nic nemá. Šiši. Co to dá na brdy? Ty jo. No, si utočit to všim, jo. Je dost podezřelý. Znamená to, že má nějaký combat trick v tom případě. Uvidíme, co tam nachystal na mě soupeř. Teď teda nevím, proč mě umřela ta 4-5. To je nějaký divný. Nevím. No. No, jestli blbý, jestli super, bude mít nějaký další removal. No, jako je dost možný, že jsem to měl hrát dřív removal na tu 1-3. Ale furt mi teda nejde do hlavy, proč mě umřela ta 2-3. Asi když obětuju food, že by to nedostal ten žetonek. No, nedá se nic dělat. Taká další zkušenost aspoň. Takže s balíkem nakonec 5 výher, 3 prohry.
kdy jsem mu samozřejmě věřil navíc, kor potom dobrým začátku, ale jinak jako největší nevýhoda byla, že tady bylo málo removalu v tom balíku, jinak ten balík byl fakt parádní, jako nemuselo tam být tohle, což je agresivní karta, to bylo spíš takový grindy, kde ty bytosti pomalu nějak rostou, vyhrávám na tu karetní výhodu, si dokážu ty věci vracet, případně tam je ten talent, ale byly tam jenom 3 removaly, což je dost málo, když tohle je takový pseudo removal, když to může vyskočit do bloku. Takže to byla jediná nevýhoda toho balíku a pak to chtělo možná chvílema trošku líp zahrát, ale jinak si myslím, že tady ta černozelená jako tak jako přirozeně se dostane do toho veverčího tématu, protože v té zelený, když začnete, tak tam prostě ty veverky jsou, a jsou většinou dobrý. Tady to, když obcházelo, jedna z těch lepších karet určitě. Takže si myslím, že deck byl solidní. V draftu bylo dobrý, že jsem se držel tý zelený na začátku toho boostru, že jsem možná jsem mohl naskočit do tý bílý, ale myslím si, že když jsem měl tu želvu od začátku, tak bylo v pořádku držet se spíš tý kontrolnější strategie nějakým způsobem, nebo tý midrange víc než těch tokenů králičích. Pak tam teda hodně chodila ta modro-červená, ale to až od toho druhého boostru a to už bylo nemyslitelný prakticky se do ní switchovat, takže si myslím, že bylo v pohodě, jak jsem to nadraftoval, ale samozřejmě vždycky tam jsou nějaký mezírky. Tak jo, pokud se vám video líbilo, dejte like, dejte si odběr, aby vám podobný videa neutekly a já se budu těšit u dalšího Limited videa.